Čau, tady je Koblížek a dneska to bude čtvrtý díl z Knifhate, takže tak. Tak opatrně, by se nic nepotentilo. Tak nic. Tak. Tak nic. To bylo těsný. Tak nic. Dobře. Mňam, mňam, dali byste sýr? Napište do komentářů, jestli byste si dali sýr. Já jo. Nice. Opatrně musím. Opatrně, opatrně. Opatrně. Tak nic. A ha. Se dostanu k plechovce, tak ji rozsekám na prdlíky. Tak nic, děkuji.
asi dám. Možná. Ňam sír. Nic. Nebojte, do budoucna natočím CS-ko, pokud to půjde. Mám hlad. A můj já to asi. Opatrně, rajčátko mám rád, rád si dám. Rakovinu léčí rajče, to je pravda. Víte, co rajče léčí? Rakovinu. Rajče ničí rakovinu. Česnek ničí upíry. No. A prase ničí červa. A my zase ničíme prasata. Aspoň něco. Ne, červy nedělají problém. Když tomu Africe říkají bramburky, tak já tomu budu říkat speciální červové usmažené bramburky. Křupky. Ňam ňam, slankavé, opečené na rožni. Opatrný na ten pomeranč, lidi. Až skončíme ten pomeranč.
Tak jsme to nějak zvládli, tak čau, no.